Ahoj, jsem Eliška. Do velké výzvy jsem se přihlásila, abych zlepšila svůj výkon, moji práci se psem a vůbec vztah. Víkend je báječný, užíváme si to, skvělá parta lidí, výborný program. A co bych chtěla dál, tak začít pracovat v našem kraji a pomoct dalším lidem dostat se do běhu se psem.